Nozir. Tóra říká, že to je takový někdo, kdo učiní slib a na základě něho se stane nazírem. Co musí vykonávat, aby mohl nazírem být? Nesmí si stříhat vlasy, nesmí pít víno a nesmí se znečišťovat mrtvými. Naší otázkou je, Majna v kemíne, co z toho vyplývá? Proč někdo toto přikázání by měl naplnit? A pak, když jej naplní, co se vlastně tím na světě změní nebo zlepší? Každé přikázání má nějaký důvod. Jaký důvod má přikázání tohoto slibu, který vůbec není jednoduchý. To z toho důvodu, že například pak, když se nozdík znečistí nečistou mrtvého, musí nazírský slib vykonat znovu. A nejen to, nakonec nazírského slibu přivádí 3 oběti. Nemluví o obětech nazír, který se znečistil. A je to 3 oběti, to jsou vyšší jisté veliké výdaje a tudíž je vidět, že tento slib není možné brát na lehkou váhu. Abychom toto vše pochopili, musíme se podívat prvně na začátek traktátu Nozir. Je tam několik slov, jejichž objasnění nám vysvětlí tež naši otázku. A víceméně to samé se naskytuje i na začátku traktátu Sojte. Je tam psáno takto. Otvíráme v Talmudu traktát Nozir. Tak to samozřejmě i v Mišně. A ptáme se. Tanach, který zařadil traktát Nozir sem, proč tomu tak učinil? Protože, jak je známo, Talmud je rozdělen do 6 oddílů. My se nyní lézáme v oddílu ženy. O čem bychom zde měli mluvit? Jako v ostatních traktátech. O manželských smlouvách, o svatbách a o dalších věcech, které se týkají manželského soužití. Jakým způsobem sem bude přináležet traktát nazírských slibů. I když té žena může být samozřejmě nazírkou, ale i muž. A tudíž, proč zrovna tento traktát připadne do traktátu žen? Máme oddíl kočím o obětech a nazír přináší oběti a vše se vztahuje k chrámové službě. Nebo ještě bychom mohli dát do oddílu Tehoroj, kde se mluví o čistotě a nečistotě. A nazdír právě tuto čistotu strážit musí, protože se nesmí znečistit nečistotou mrtvého. Proč tedy opravdu jsme u traktátu žen? Říká nám Talmud, je to kvůli tomu, že když byl učiněn rozvrh traktátu, jak sebou budou přináležet, rozhodli se přiřadit traktát Nozir k traktátu Sojto. Co je to Sojto? Jedná se o ženu, která zhřešila. Nicméně, jak zhřešila? Je to žena, kterou muž podezřívá s nějakým konkrétním mužem a proto, aby k něčemu skutečně nedošlo, ji před 2 svědky oznámí, že se nesmí být pospolu s tímto mužem o samotě, což nesmí ani tak. Ale pakliže žena je pospolu s nějakým mužem, tak i když oba dva se provinili, učinili zákaz, protože byli spolu o samotě, v každém případě to žena není zakázaná pro svého muže. Může s tím nadále žít. A je spousta lidí, kteří ve své lehkomyslnosti toto porušují. Nicméně, po tomto, co my říkáme kinuj, po tomto žárlivém výroku před 2 svědky, a možná, že i v dnešních dobách zcela beze svědků, nebudeme vstupovat do podrobností, které by nám popsal Šulchan Aruch Even Hoezer v kapitole 178, tak v takovém případě žena, která s tímto mužem o samotě bude a 2 svědkové dosvědčí, že s ním o samotě byla, nesmí se svým mužem již žít,
do chvíle, než se v chrámu nenapije hořké vody. A ty prověří, jestli je čistá nebo nečistá. Pak, když je čistá, s požehnáním se vrátí domů. A pak, když je nečistou, zemře velice nepěknou smrtí. Proč chceme traktát Nozír přiřadit právě k tomuto traktátu? Vysvětluje nám Talmud, protože je psáno o ženě. Pak, když nenalezne přízeň v jeho očích, protože na ní nalezl mrzkou, ohavnou věc, tedy smilstvo v našem případě. A co k tomu může ženu přivést? Nebo i onoho bídného hřešícího muže? Pití vína. Protože normální člověk samozřejmě nezhřeší. Pouze pakliže je omámen a projeví se u něho živočišné pudy, tedy začne vládnout onen jecer hore a jeho vlastní duše z těla utíká, prchá před jeho bláznostvím a v takové chvíli člověk může učinit mnohé nedobré věci. Může tak dojít i například ke smilstvu. A proto každý, kdo vidí onu sotu, onu ženu, my teďka nevíme, jestli zřešila nebo ne, která byla o samotě s tímto mužem, vidíme ji v chrámu, jak jí napíjejí onu vodu, tak každý, kdo tuto strašlivou věc vidí, tak by se měl oddálit od pití vína. A bylo by dobré, aby se Nozírem stal, protože Nozír nepije víno, tím se od pití vína odvrátí. Toto nám říká Talmud. Nyní se začneme klást otázky, abychom se dostali k otázce naší. Začneme otázkou Toys Voice. Onen verš písma z knihy Dvory, pak, když nenaleze přízeň očí, protože na ní naleze onu mrzkou věc, tam se vůbec nemluví o zákonech oné soty, oné ženy. Mluví se tam o rozvodu. A kdo řekl, že při rozvodu žena zhřešila? Třeba vůbec nezhřešila, může to být žena naprosto spravedlivá a naopak, kdo se nechová dobře, je muž a příčinou jeho špatného chování je rozvod. Nebo nemusela zhřešit, prostě se tito dva lidé spolu nesnesou a doma to u nich neprobíhá tak, jak by mělo probíhat manželské soužití a to způsobí rozvod. Ať již z důvodu oprávněných nebo neoprávněných, jak bývá v dnešních dobách mnohdy na neštěstí zvykem, že i zcela malicherné věci mohou zničit manželství. Jakým způsobem tedy sem přináleží do to vše? Říkají Toys Voice. Když je to tak by se víceméně traktát Nozír měl přiřadit k traktátu o rozlukových listech. Je to zvláštní traktát. Proč traktátu Sojte? Můžeme se ptát ještě dál. Mohlo by to být naopak. Mohli bychom říct, proč? Každá, kdo vidí ženu, která se rozvádí, tak složí nazírský slib. Kdyby tomu takhle opravdu bylo, tak bychom si mysleli, proč je nazírský slib nad vyjádřením určitého odepření se radovánek tohoto světa, jako vyjádření soucitu s neštěstím, který svět potkává. Na jakým neštěstí? Například rozvrácením manželství. Ale tak tomu není. Důvod nazírský je úplně někde jinde. Proč vytahujeme verš vyprávějící o rozlukových listech? Protože tam se mluví o smilstvu. Proč se mluví o smilstvu? Protože Tóra chce naučit muže správnému jednání, aby se s ženou nerozváděl, nýbrž pouze v nejnudnějších případech. Proč? Protože
i když jsou jisté nesrovnalosti, vždycky mnohem jednodušší bude, aby napravil tu svoji ženu, než aby si myslel, že najde nějakou jinou a s tou bude mít život lepší. Protože jeho první žena je s největší pravděpodobností jeho pravá žena a v takovém případě nejlíp budou spolu soužít. A soužití s někým jiným již bude pouze též dané dohromady násilnou cestou a bude velice těžké a ještě mnohem těžší, aby spolu v pokoji zžili. Proto se člověk má snažit napravit to, co doma je, má se snažit působit dobrým způsobem ve své rodině a následně toho, aby rodina v pokoji mohla žít. Nicméně pak, když dojde například k smilstvu, kdy nemůže v žádném případě muž nějakým způsobem s ženou dál žít, protože je to jí Torou zakázané, pak samozřejmě se s ní rozvede. To nás učí Tora, proto je zde mluveno o smilstvu. Což v případě Soty nejbe jsme řekli, že možná tato žena vůbec se zřešila. Třeba ve chvíli, kdy byla sama s oním dotyčným, když jsou na to svědci a i když ví, že to má přímo zakázáno a ví, jaké důsledky to bude mít, že musí do chrámu pít ony vody, třeba tam šla do kurníku pozbírat vajíčka. Ve chvíli, kdy on tam byl a prostě z nějakého důvodu jí to nevytanulo toto vše na mysli. Proč jí to nevytanulo na mysli? Kvůli vínu. Nebo, zrovna jako samotné smilstvo, které může způsobit víno. A nyní se dostáváme k vínu, které působí tyto stavy. Samozřejmě, že ten, kdo je nazír, většinou nevidí spilnici v chrámu, protože vykonání tohoto zákona, napájení oné ženy, je věc zcela výjimečná a téměř se neodehrávala. A víme, že nazíru bylo hodně. A samozřejmě, naopak, každý, kdo to viděl, nemá žádnou povinnost, aby se nazírem stal. Nýbrž toto vše nám má pouze vybudovat konstrukci, na základě které pochopíme význam těchto přikázání. Čemu se to podobá? Například je řečeno v dobách války o pěkné zajatkyni. Je řečeno, každý, kdo si vezme pěknou zajatkyni, tak nakonec se s ní bude muset rozvést. Každý, kdo si vzal pěknou zajatkyni, tak se s ním potom rozvedl. A naopak, protože nebo byla nenávist mezi nimi. A samozřejmě naopak, někdo, kdo si vzal který si vzal židovku, tak mezi nimi nikdy nenávist nebyla. Takže může to být jinak. Nálice je řečeno, kdo si pěknou zajetkyní, tak potom s ní splodí spurného syna, který bude natolik zlý, že jej bude muset soudní dvůr zabít. To jsou zvláštní zákony. Co je pro nás důležité říct si o tomto spurném a žroutském synovi, v traktátu Sanhedrin na straně 71a se tam diskutuje o tom, jestli vůbec tato přikázání někdy bylo vykonané. Nebo jestli se nikdy nestalo. Já v Jojnu jsem svědčí, já jsem je viděl a seděl jsem na jeho hrobu. Takže se to sice stalo, ale tato věc byla naprosto zřídkavá. Tato věc se neodehrávala často. Z toho vidíme, že všechny tyto midraše, tyto komentáře nám pouze budují konstrukci pochopení těchto přikázání a vypráví, že přesně tak to musí být. Co z toho tedy pochopujeme? Dostáváme se k vínu. Jsou dva druhy vína. Jeden druh vína, o něm se učíme i v kabale, je ve sfírat vína, bychom ho mohli nazvat. Říká se mu víno strážené o 6 dnů stvoření. Je to veliké požehnání. A proto skutečně, pakliže chceme požehnat sváteční den nebo šábes, co uděláme? Vezmeme pohár vína, uděláme kiduš, požehnání svátku. Nebo největší svátost židovského života, manželský svazek,
jak ve chvíli zástup, tak ve chvíli samotné svatby, což se dneska dělá všechno společně pod chupou, tak ke každému tomu obřadu se vezme jeden pohár vína. Proto pod onou chupou, pod jedním svatebním baldachínem, máme 2 poháry vína. Rozloučení se šábesem, havdoli, jak se dělá nad pohárem vína. Potřebujeme pořád pohár vína. Dokonce požehnání po jídle. Co potom k němu patří? Lidé, kteří pějí na vykonání příkazu tak, jak aby byli nejlepší, tak žehnají a drží přitom v rukou pohár vína, který po požehnání vypijí a požehnají ještě potom po pití vína. V každém případě, kromě tohoto svatého vína, máme i víno, které přichází do chrámu jako úlitba Bohu, tak máme druhý druh vína. Víno opojné. Někdo, kdo pije víno, tak se opojí. Když jsme tak viděli našeho praotce Noacha, praotce všeho lidstva. A kdo se tohoto vína napije, vína opojného, tak tento člověk potom ztratí část svého vědomí a dostává se na úroveň zvířátek mnohdy. Záleží na tom, kolik pije. Kde je ono víno svaté a kde je ono víno opojné? Kdo učiní víno svaté vínem opojným a naopak kdo víno může posvětit, to učiní člověk s tím rozhodnutím. Když se někdo rozhodne vzít víno a posvětit s ním a vykonat přikázání, tak tím dostane ono požehnání, které vychází tam z hora oproti onu vínu z 6 dnů stvoření a požehnání přichází od tama. Pakliže ale někdo se rozhodne jít za různými povaleckými a choutkami a zapitkami, ve chvíli, kdy tento pohár vezme do ruky, naopak přichází ty síly druhé vína opojného a samozřejmě potom jeho množstvím tež si přidává tyto síly člověk k sobě a opojí se. Na vínu vidíme velice klasickým příkladem, že onen stejný pohár vína může použít k velmi svaté věci, k vykonání důležitých přikázání, i těch nejsvětějších. Na druhé straně taková věc může člověka vlastně činit ztrácejícím část obrazu Božího tím, že se nebude chovat k jeho podobenství, jak je řečeno, buďte svatý, protože já jsem svatý. A tak je to se všemi věcmi. Člověk se rozhoduje, jak je použije. Známý příklad. Atomová energie lze použít k rozsvěcování světla a k výrobě různých věcí, k výrobě prostřednictvím výroby elektřiny. A též se může vyrobit atomová bomba. To samé je i s dalšími věcmi. Například vynálezce může vynalézt automobil, může postavit tank. Ale i třeba obyčejná motika může sloužit ke kopání brambor a zrovna tak k uhozením někoho jiného. Co toto vše působí? Kde spočívá ona chvíle, kdy se rozhodne člověk použít věc určitým způsobem? Je známo, že svět je složen ze 4 základů v principu stvoření. A prostřednictvím hříchu, kromě těchto 4 základů dobrých, jsou 4 základy zlé. Někdy tyto zlé základy začínají z důvodu hříchů, které zatěžují svět, převládat například, já nevím, na noži a začínají uvězňovat svaté jiskry, protože převládají nad tou svatou částí. A nyní onen nůž má v sobě zachycené tyto jiskry svatosti. Co
se stane, pakliže například bude někde hádka. Bude člověk prudký, nějaký více neomalený a tudíž, když dojde k rozporu mezi ním a jeho bližními, tak se bude chovat nejenom jako hulvá, ale někdy může třeba i použít sílu. Tento člověk, pakliže v jeho dosahu, v oné chvíli, kdy ne už on sám kontroluje své jednání, níž nad ním vládnou všechny síly, kterým nechal ve svém hněvu v sobě stoupit, pakliže uvidí takovýto nůž, ve kterém jsou svaté jiskry uchyceny, tak je použije a může někomu ji uškodit. Nebo se o to pokusit. Ale samozřejmě pak, když tam tento nůž nebude, nebo tento nůž budou z něj tyto jiskry budou znovu osvobozeny, tak je nepoužije, řekne nějaké třeba nepěkné slovo, nebo nějaké jiné další špatné věci, ale nedojde k tomu nejhoršímu. A tak je tomu s každou věcí a použitím a samozřejmě má to spoustu možností a příkladů. Co je pro nás důležitý? Přichází Nozir, vezme ono víno a oddálí jej od sebe. Tím, že se jej nenapije po celou dobu svého slibu. To znamená, že ona věc, která symbolizuje příchod požehnání z hora, nebo naopak působení těch nečistých sil, které by mohly vládnout nad člověkem, všechnu tuto sílu od sebe on odvrátí. Nebude nyní víno používat. Chvíli, kdy se rozhodne přestat používat víno, odvrací od různých věcí právě tyto síly. Tyto síly, které by mohly začít převažovat nad svatostí. A proto tento člověk začíná ony uvězněné jiskry ve všech věcech osvobozovat a tím činí náš svět lepším. Jak tak učiní? Pomůže si dalším ze zákazů nazírského slibu, a to dodržováním neznečištění se nečistotou mrtvého. Proč? Protože všechny duchovní nečistoty, nejedná se o nějaké bláto, jedná se o nečistotu duchovní. Tato duchovní nečistota je jakoby prostorem pro působení zlých sil. A tím, že on je rituálně čistý od této největší nečistoty mrtvého, ve které by mohly tyto síly působit, tak je vlastně vytěsňuje, odstraňuje z tohoto světa. Nicméně, toto ještě není všechno. Proč? Protože teoreticky je hodně lidí, kteří nepijí víno. Proč nepijí alkohol? I když zde je zakázáno i pití hroznové šťávy, ale jsou lidé, kteří se toho musí vyvarat, například z důvodu, že je v nich hroznový cukr a v dnešní době nejenom hroznový, přidávají se tam různé přísady. A tudíž někdo víno nepije. A samozřejmě, že v dobách, kdy rituální čistota byla, kdy stával náš svatý chrám, budíš brzo postaven, tak v tehdejších dobách bylo hodně lidí, kteří dodržovali rituální čistotu bez nazírského slibu. A pak, když někdo bude dodržovat rituální čistotu a jíst i všední jídlo v čistotě a dodržovat i všude a náhodou tež například nepije alkohol a tak dále, to neznamená, že je nazírem, i když to vše dodržuje. Přichází zde třetí zákaz nazírského slibu a to je zákaz stříhání si vlasu. Proč? Protože ony vlasy se stanou jeho královskou korunou. Symbolem vlastně moci. Proč moci? Protože se stanou symbolem uvězení zlých sil. Jak? Ve chvíli, kdy se osvobozují síly čisté, nazír pobírá ony
síly, které vězdily do čisté síly a kam je dává na své vlasy. Tam je drží svou královskou mocí. Tam je uvězňuje. Je známe z Kabaly, vidíme to v Tikkun Gimel Venake, v 13. míře božích vlastností, kde co se děje. Vlastně je zde určitý postup, že vezmeme nečisté síly, první je, po té, co se zmohli, srazíme zpět k zemi. Když jsou sražené k zemi a tedy podmaněné námi, jakým způsobem je možné zničit? Vzít z nich jejich život. Protože zlo samo o sobě neexistuje. Nemá žádnou funkci, nemá žádnou obživu samo ze sebe. Vždycky se musí živit z té části svaté. Musí vždycky žít z něčeho dobrého. Ve chvíli, kdy tyto jiskry dobré ze zla vezmeme, tím síly nečisté zabijeme. Jak se to děje? Děje se tomu tak, že onen nozír ve chvíli, kdy srazí síly nečisté, osvobodí ony svaté jiskry. Po jejich osvobození vlastně uzajme a vládne nad těmi nečistými silami. A co se stane na jejich konci, hlediska úplného osvobození, když dojde k naplnění celého nazírského slibu, tak potom své vlasy oholí, takže nezůstane ani jediný vlásek a oholí je břitvou úplně zcela těsně u kůže, aby ani jediný vlásek nezůstal, a potom tyto vlasy spálí. A tím, že se jedná o onu královskou korunu nazírství, kde je ona tato svatost, tyto síly, které byly těmito silami nečistoty vlastně spoutané, ve chvíli, kdy se osvobodili, zcela přestanou být k ním již jakkoliv závislé a ono zlo spálí, zničí, přestává existovat. Proto též můžeme pochopit o člověku, který učinil 2 nazírské sliby a začíná je plnit, nicméně ne dle jejich správného řádu. To znamená, že začal s druhým a uprostřed toho druhého přestane, splní onen slib první a potom dokončí druhý. Ve chvíli, kdy končí onen první slib, co se děje po ukončení nazírského slibu? Nazír přichází do svatého chrámu, přináší tam ony oběti, samozřejmě se oholí. Bude se tento nazír holit a přinášet oběti, nebo počkáš na dokončení slibu druhého a potom vykoná vše, že přinese obětiny za první a za druhý slib a oholí vše zaraz? Tak ohledně toho je rozpor našich moudrých komentátorů. V čem tento rozpor spočívá? Už uvádí, že vše, co bude již až na konci, jsou komentátoři, a Roš je tež uvádí sám o sobě, kteří říkají, že již po prvním slibu ve chvíli, kdy vyprší, tak je možné vše oholit. Proč? No je to samozřejmě jasné, proč se vše může oholit. Je to z toho důvodu, že ve chvíli, kdy dotyčný zachytil z onoho druhého nazírského slibu, který je uprostřed ony nečisté síly, tak vlastně když je oholí, tak je zničí a spálí společně s oním slibem prvním. Takže zde není žádný problém. Nicméně, ti, kteří s tím nesouhlasí, říkají, problém zde je. V čem je onen problém? Problém je v tom, že ony síly nečisté nejsou ještě zcela zničeny. A proto se pohybují mnohdy v okolí
onoho nazíra, tak říkajíc mu utíkají. Není to jednoduché neustále nad nimi vládnout. Proto ne každý může být nazír. Aby dokázal vládnout nad všemi těmito emocemi. Například uvidí nůž a začne z něj oddělávat všechny emoce, které by mohly vést k nějakému neštěstí. A to dělá ve všech místech. A tento člověk nyní vládne nad všemi těmito emocemi a nečistými silami a musí je neustále přemáhat. A sem tam nějaká z nich mu uteče a musí je znovu navrátit. Musí vládnout vysokými duchovními silami, aby toto vše dokázal. Ve chvíli, kdy nazírský psi se naplňuje, tak ze síly splnění božího přikázání se všechny tyto čisté síly podmaní a namísto od těch vlasů se dostaví. Jsou svázány novou silou, nejenom silou onoho člověka, ale i silou přikázání, že ve chvíli, kdy splnil ten slib, tak již tam jsou. Má pomoc z hůry, pomoc z nebes, aby nikdo neutekl. A v této chvíli, když je pálí po ukončení celého slibu, tak nikdo utéct nemůže. A tím zničí se úplně vše. Což tak nebude, pakliže bude 1,5 nazírského slibu a své vlasy si ho holí. Protože ona část, která je pouze v půlce, mohou být různé části, které nám uprchly a budou nám znovu běhat po světě. A proto tito komentátoři říkají, že je lepší vše dokončit. Zrovna tak je tomu i s nazírem, který byl násilím oholen. Například přišli bandity a chytili nazíra a násilím ho oholili. Co se stane? Pak, když tam nechali vlasy, tak říká Rabbi Eliezer říká, pak když tam nechali tolik vlasy, aby šli otočit jejich vršek ke kořínku zpátky, což je u běžného člověka vyroste za 7 dnů vlas, pak když jeho vlas je zdravý, tak pak když ten vlas má takovouto velikost, tak na tomto malém území zůstanou oni síly uvězněny. Jejich věznění se umenší, samozřejmě potom bude jich mnohem více jim utíkat a budou se potom zase vracet, ale v každém případě neuprchnou. Pak, když nenechali vlasy tolik, aby šli otočit zpátky ke kořínkům a oholili ho zcela, tak všechny tyto se rozprchnou, nicméně zůstanou soustředěné na určitém místě, že když mu vlasy dorostou, tak v oné chvíli se znovu do tohoto vězení vrátí. Protože nemohou uprchnout z onoho soustředění, které je tež v nazírově mysli. Nicméně pak, když se nazír znečistí nečistotou mrtvého, to je mnohem horší. Proč? Protože v té chvíli dostanou zpátky sílu oné nečistoty a mohou uprchnout zcela. Proto tež říká Rabbi Eliezer Akapar, že nazír, kteří se znečistí, zhřešil. Čím zhřešil? Třeba za to vůbec nemohlo, on o tom třeba ani nevěděl, že se znečistil. Nebo se znečistil takovým způsobem, kterému nemohl nějak zabránit. Například, že vedle něj někdo zemřel a znečistil jej. Říkají komentátoři, je psáno u nazírského slibu, že když se mluví o čistě mrtvého, o znečištění následkem náhlého úmrtí. Komentátoři říkají, jaké to je náhlé úmrtí. Proč najednou by měl někdo vedle toho nazíra takto i hned umřít? Písmo nás upozorňuje, že pak, když bude nazír, který nebude duchovně příliš nad těmito silami vládnout, to budou kolem něj hodně utíkat, tak na jedné straně ona veliká svatost a na druhé straně tyto temné síly mohou padnout na nějakého jiného člověka a jej to může usmrtit. A proto tento nazír vlastně zhřešil, když neúmyslně.
v každém případě ona síla nazírského slibu je taková, že očišťuje svět. A proto je to přikázání velice důležité. Přichází zde ještě ona část obětí a zde je jedna zvláštnost. V tom se liší nazírský slib o jakýchkoliv slibů obětí jiných. Například, když někdo učiní slib, že přinese oběť šlomím, pokojnou oběť. Jak tuto oběť může přinést? Je to například chudý člověk. Taková oběť, to je dnes několik tisíc šekelů koupit ovečku, že? Nemluvě potom o kravičce. A co nyní tento chudý člověk bude dělat? Je někdo, kdo je ochoten nějakým způsobem jej tohoto slibu zprostit a zaplatit onu částku. Nemůže jít a za něj onu oběť obětovat. Nemůže. Musí přijít, dát mu onu částku nebo onu oběť a on ji musí obětovat. Nemůže obětovat místo něho. U nazírského slibu může každý obětovat místo na nazíra, aniž by předtím přímo tu oběť nazírovi věnoval. Proč? Protože nazírský slib, jak jsme si řekli z onoho příkladu o oné hříšné ženě. Nazír byl jediný, kdo ji viděl ještě hodně lidí, to se netýká pouze jej. Už on je zástupcem mnoha lidí, jako v každém případě. Jej se netýká nyní nějaká motika, ze které on nyní osvobozuje dobré si. Týká se to nás všech. On je zástupcem nás všech, aby zlepšil tento svět tím, že oddělá vše, co by mohlo vést k různým rozvratům. A proto on je zde za nás za všechny. A proto my všichni můžeme teď za něj přinést onu oběť. Samozřejmě, že nazírský slib je možno učinit pouze v dobách, kdy stojí svatý chrám. V dobách, kdy nestojí, tak naopak onen nazír se stane hříšníkem tím, že přinese rovnou, jelikož jsme nečistí, nemůžeme se v chrámu očistit, tak přinese ono nazírství rovnou do nečistoty. A proto se musíme modlit, aby byl znovu náš svatý chrám obnoven k potřebám celého lidstva a k jeho nápravě dle vůle Boží.